Vážení kolegové, vítejte na pozápasové tiskové konferenci po utkání FK Vyškov FK Příbram. Vítám tady trenéra domácího týmu Honzu Kameníka a poprosím o zhodnocení dnešního zápasu. No tak já jsem trošku očekával, že to utkání bude trošku nervózní. Vždycky ten vstup do té soutěže se nese tady trošku ve znamení toho, než se ti hráči do toho dostanou. U nás se to projevilo tím, že jsme v některých situacích docela pomalu pracovali s míčem a zbytečně jsme o něj přicházeli. Na druhou stranu si myslím, že v tom prvním poločase jsme se snažili tu hru tvořit, dokázali jsme si vypracovat šance a dokázali jsme se taky gólově prosadit, takže ta první půlka, tu bych zhodnotil, řekl bych, pozitivně, až na ty věci, které nás tam trošku trápily, a řekl bych, že jsme mohli být v určitých fázích trošku víc přímočařejší, protože jsme měli jasnou strategii, jak na Příbram budeme hrát, a tam se nám to úplně nenaplnilo. Možná zbytečně jsme chtěli víc balony do nohy a bylo tam málo rozběhů za obranu soupeře. Na druhou stranu musím říct, že se Příbram prezentovala taky velmi fotbalově, že se snažili hrát fotbal, a řekl bych, že to bylo obou straně dobré utkání v rámci toho prvního poločasu. My jsme ve druhé půlce do toho chtěli vstoupit s tím, že se trošku zvedneme a budeme znova to utkání mít pod kontrolou a že budeme chtít prostě střelit druhou branku. To se nepodařilo. Inkasovali jsme ze standardní situace od Wagnera, na což jsme se dlouho upozorňovali. Bohužel jsme tam v tom nebyli důslední, nebo nechali jsme se tam otáhnout a nebyli jsme dostatečně blízko, nechali jsme ho tam zakončit úplně samotná, což se nemůže stát do budoucna. Nicméně musím ocenit hráče, jakým způsobem k tomu přistoupili, protože jsem u nich viděl to, že to utkání chtějí zvrátit na svou stranu a že si za tím vítězstvím šli. Samozřejmě musím taky uznat, že jsme měli štěstí, že jsme tam některé situace přežili a že jsme prostě to ustáli, že buď soupeř byl nepřesný, nebo jsme to dokázali zablokovat, nebo jsme to dokázali odkopnout. Na druhou stranu je potřeba říct, že těmhle situacím musíme mít lépe předcházet a do defenzivy být mnohem důslednější. Tím tlakem potom v závěru, kdy se mně zdálo, že to je nahoru dolů, že Příbram se snažila o to ten výsledek ještě strhnout na svou stranu, tak jsme byli my potom ti šťastnější a přesnější v té koncovce a vlastně v nastavení jsme to utkání rozhodli na svou stranu, když se Fanček trefil ze střední vzdálenosti a strhl to vítězství na naši stranu. Ten závěr si myslím, že už jsme potom pohlídali a bereme tři body, které jsou obrovsky cenné a patří za to hráčům poděkováním, řekl bych, ještě proti velmi solidně hrajícím soupeři. Díky moc, pánové, a vaše dotazy. Byla by to asi hodně velký rozdíl, pokud by se odcházelo jenom s bodem, než s těma třema, tak tohleto je to, jak moc je to důležitý, že se povedlo v tom nastavení ještě zabrat, že ten druhý poločas nebyl dobrý. Jo, tak je to obrovská vzpruha, samozřejmě ano, je potřeba říct, že i soupeř měl nějakou kvalitu a my jsme tam prostě v těch situacích nebyli dostatečně důslední, možná jsme tam měli i z hlediska taktiky špatný pohyb, tak aby jsme dokázali Příbram trošku více dostat pod tlak a získávali míče, hlavně ve středním pásmu. Pokud je to spruha, je to obrovská spruha, protože vlastně do toho následujícího týdne je to vlastně motivace pracovat dál. Ti hráči si zatím šli, zasloužili si to a můžou mít dneska z toho dobrý pocit a my bereme tři body, které jsou důležité. Oni když odcházeli do kabin, tak byli takový jako ještě zaražení, že ještě tomu úplně třeba nevěřili, nebo byli takový jako dost nervózní, nebo přišlo mi to aspoň, že odcházeli jako celý tým, byl takový, a až když se přišlo do té kabiny, tak si tak jako oddechla, zjistil, no, když jsme vlastně vyhráli, pojďme se radovat. Tak nebyl tam takový pocit i od vás, ne, taky jste přicházel. Tak jako... Já bych řekl, že spíš unavení, jako de facto ta příprava byla krátká. My jsme spoustu věcí absolvovali v takovém, řekl bych, zrychleném tempu a já bych řekl, že prostě možná to na těch hráčích trošku zanechalo dojem, ale ten vstup prostě teďka dobrý a pokud ty tři body mají mít nějaký význam, tak na to musíme navázat potom v těch následujících utkáních. Jak se zapsali nový posily? Oba dva byli aktivní, oba dva byli vidět, oba dva se dostali do zakončení. Nespadlo jim to tam tentokrát, ale asi panuje spokojenost s Mecokem a Dialem? Tak já bych řekl částečná. Samozřejmě možná až teďka vlastně objevili to, jakým způsobem se ta soutěž hraje. Vždycky ty přípravné utkání jsou trošku jinačí soutěž, je to prostě jiné. Až přijde ten ostrý zápas, tak ten potom prověří vlastně de facto tu připravenost těch hráčů, tu kvalitu těch hráčů. A dneska tam byly rezervy, na druhou stranu musím ocenit opravdu ten přístup a tu aktivitu obou dvou těch kluků, protože na to, že to je pro ně nové, na to, že jsou s náma de facto měsíc a pár dní, tak musím říct, že pracují velmi dobře, že zatím jdou, že se snaží naslouchat víceméně ty pokyny, které dostávají, velmi dobře zapadly do kabiny a je s nimi velmi dobrá spolupráce a
a jestli tenhle výkon můžeme považovat za, řekl bych, dobrý, tak určitě je před náma ještě výzva to zlepšovat dál a určitě v těch hráčích je potenciál na to, aby se dále zlepšovali a na to, aby nám pomáhali více a hlavně měli čísla, což od těch ofenzivních hráčů budeme očekávat. Když jsem viděl Diala, tak mě docela zaujalo, jak je technicky náročný na sebe. On tam zkoušel takový jako průniky, ale s technickou finesou nějak to tam tlačit, tak je tohle něco, co třeba ta druhá liga postrádá, může jí to obohatit a dát vám výhodu. Ja? Tak jednoznačně je to taky samozřejmě o tom, v jakém prostoru ten hráč to zkouší a dělá. My na to máme nějaké pravidla, ve kterých prostorech on si to může a nemůže dovolit a ve kterých prostorech je potřeba prostě spíš zvolit tu bezpečnější variantu víc do kombinace. Na druhou stranu je potřeba opravdu těch hráčů ocenit tu kreativitu, proto je sem přivádíme, aby byli takovým, řekl bych, kořením té soutěže a proto tady dostávají příležitost, protože opravdu dokáží přinést něco navíc a dokáží prostě třeba v těch situacích jeden na jedno se prosadit a vytvořit vám tu převahu, kterou v té ofenzivě potřebujete. Na druhou stranu to samozřejmě musí být hodně doplněno o ty hráče, kteří jsou tady místní, kteří by tomu zase měli dodat nějaký ten půst organizace, taktiky a další věci, komunikace do defenzivy a pokud se nám to dobře podaří smíchat, tak znova bychom eventuálně mohli být úspěšní, ale máme za sebou první kolo a je docela brzo na to něco hodnotit. Z místních hráčů dostanu se k tomu novinka v brankovišti, i když novinka samozřejmě byl jistou dvojkou, dlouho tady působí, ale byla to přece jenom taková víceméně premiéra. Tak jak to zvládl podle vás Filip a jak se bude nastavovat to střídání jejich, jestli nějaký střídání bude, nebo bude určená jednička? Na těchto postech k těm výměnám nedochází příliš často, takže dneska Filip si myslím, že předvedl výkon, který byl slušný, působil klidně v těch situacích, které měl vyřešit, tak je vyřešil. V jedné situaci možná měl hrát trošičku rychleji nahoru, ale to je drobný detail, který my si na videu a s trenérem brankářů ukážeme, ale dneska jsem já vnímal to, že máme prostě gulmana, který nám pomohl a který v té bráně působil jistě a který prostě si zaslouží prostě to, aby se s ním počítalo i nadále. Ten jeho vývoj byl přirozeně za tom Doukinským, který tady nějakou sezónu působil a musím říct, že se Filip prostě v té době choval velmi dobře, působil pozitivně na hráče, když věděl, že do té branky to má daleko a dneska je to pro něj odměna za to, že si vydržel, že se takhle choval, že byl trpělivý a dneska se do té branky dostal a pomohl nám k vítězství, takže jsem rád, že fotbal tady tyhle příběhy přináší a že ti hráči, kteří jsou trpěliví, dobře se chovají, mají charakter, tak potom jsou za to odměněni tím, že do té brány můžou jít a to si myslím, že je velmi pozitivní. Na předsezónní tiskovce jste říkal, že tým ještě zřejmě budete nějak doplňovat. Tak vy jste byl teďka někde na inspekční cestě, jestli mám správnou informaci, tak povedlo se třeba někoho si vyhlídnout, zatím ne domluvit, ale je tam nějaká už vize. Tak je potřeba říct, že prostě můžeme těžit z té výhody spolupráce s Rainbow Agency, která de facto je celosvětová. Ta návštěva byla taková, řekl bych, první, velmi rychlá, protože v tom předzápasovém týdnu prostě není velký prostor na nějaký stáže a další věci. Já jsem chtěl být hrozně moc týmem, tak aby jsme se dokázali dobře připravit. Na druhou stranu jsem vnímal, že je prostě dobrý tam prostě jet a být s těma lidma a prostě dostat takový refresh prostě i po té trenerské stránce a samozřejmě směrem do nějaké spolupráce, která by se mohla vyvíjet a samozřejmě někteří hráči se nám tam prostě velice líbili a teďka se jedná o tom, jestli budeme schopni sem ty hráče přivést a jestli oni budou mít chuť prostě jít se tady ukázat do druhé nejvyšší české soutěže, takže je to otevřené, je to v jednání a já doufám, že se něco z toho podaří. Má to nějaký konkrétní post nebo konkrétní jméno už? Jsou tam jako kdyby konkrétní jména, tam jsou konkrétní posty, nechávám si pro sebe, uvidíme, jak se ta situace vyvine, prostě určitě bychom chtěli jednoho hráče do ofenzivy, jednoho hráče do středu pole a jednoho hráče do defenzivy. Jenom gratulace trenérovi a manšaftu ke třem bodům. Děkuji moc. Považujete tohle část, jste to vyzadnout.